Hydrogen soli jsou takové, které pocházejí z kyselin, které jsou více sytné. Mají tedy více vodíků, které můžeme nahradit právě za nějaký jiný atomy. No a poznáte je buď to tak, že mají vlastně součástí v té soli, máte ještě nějaké zůstávající vodíky, třeba jeden nebo tady v tomhle případě jsou například dva. A nebo v názvu uvidíte vždycky v tom aniontu, uvidíte, že se tam vyskytuje nějaké slovo hydrogen, případně třeba větší jejich množství. A tady vidíte takzvaný dihydrogen arzenično. Takže jsou to takzvané soli, které pochází z více sytných kyselin a ty kyseliny tedy nahrazují jenom některé z těch vodíků, které obsahují ve své struktuře. Takže u jednositných kyselin, jako je třeba kyselina dusičná, jak se hydrogen sůl mít nemůžeme, protože kyselina dusičná má vlastně jenom HNO3 vzorec, má jeden vodík, takže u ní existují prostě jenom normální soli. Ale třeba taková kyselina sírová, což je náš příklad tady, tak vlastně má dva vodíky, takže my můžeme nahrazit třeba jenom jeden z nich za nějaký jiný kation a tím pádem vzniká takzvaná hydrogen sůl. Tak, pojďme si teda začít tím, že si tyto soli pojmenujeme. Tak, no a teďka zase rozdělíme si tu molekulu na dvě části a to je to, co pochází od kyseliny a to, co potom je ten daný kov nebo nějaký ion, který nahradil vodík. Tato část patří ke kyselině a úplně stejně se stanovím oxidační číslo, to znamená náboj toho iontu. Tady, když není nic, tak je tady jednička, takže tady musí být minus jednička. Tady není nic, to znamená tady musí být plus jednička. Tak, když mám tedy HSO4, to celé minus jedna, tak to znamená, že ta původní kyselina musela mít o vodík navíc k tomuto. Čili když tady už byl jeden, tak přidám ten druhý a je z toho H2SO4. To už si pojmenujeme, nebo to prostě znáte, a to je kyselina sírová. No ale když jsme tam nechali jeden ten vodík, tak musím říct, že to není sůl, která by byla od sírové, je to síran, ale nemůžu říct, že je to síran, protože tam by tam nesměl být vodík, ale tím, že tam jeden zůstal, tak se to jmenuje hydrogen síran. Takže tento anion se jmenuje hydrogen síran. No úplně jednoduše, to tím přídavným jménem bude vlastně ten kation toho sodíku a ten má oxidační stav plus jedna, takže je to hydrogen síran sodný. Tak. No a teďka tady mám druhý příklad vzorce a máme ho pojmenovat. A tady tentokrát si udělám zase do kříže. Dvojka je tady, takže dám dvojku sem do kříže, plus dva. Tady je jednička, takže tady musí být minus jednička. No a když je minus jednička u celého toho aniontu, tak to znamená, že ta původní kyselina musela mít o vodík navíc. Takže ke dvěma vodíkům připočtu ještě jeden, zbytek zůstává. A to už známe, to je kyselina trihydrogen fosforečná. No a když je to trihydrogen fosforečná, to znamená, že tato látka, kdyby tam neměla vodíky, tak se bude jmenovat fosforečná. Ale protože tam vodíky má, tak já tam musím říct, že jsou tam dva vodíky, které tam zůstaly. Takže se to jmenuje takzvaný dihydrogen fosforečnan. Dihydrogen. Fosforečnan. A tady je vápník v oxidačním stavě plus 2, takže je to dihydrogen fosforečnan vápenatý. Takže ještě jednou, protože tam zůstaly dva vodíky. Vodíky, protože to se řekne teda hydrogen a fosforečnan je potom tohleto, což pochází z kyseliny fosforečné. Tak, no jdeme naopak. Hydrogen uhličitan vápenatý. Takže si to napíšu přesně, jak to slyším. No ale pokud třeba na první dobrou nevíte, jak vypadá kyselina uhličitá, protože vidíte, je to uhličitan, takže musí to pocházet z kyseliny uhličité, tak doporučuji, abyste si prostě napsali ten její vzorec. Kyselina uhličitá je tedy HCO minus dvojka plus jednička a uhličitá znamená ičitá, takže čtverka. No a teďka, abych si napočítala ten správný počet vodíků a kyslíků, tak tady mám 4 plus 1 je 5, takže potřebuji sudé číslo, takže je to H2CO. A protože to je teďka 6, tak tady musím dát 3. Toto je kyselina uhličitá. A konkrétně dihydrogen má dva vodíky, proto od ní můžeme vytvořit tu sůl hydrogen uhličitan. No a teďka, když je to teda hydrogen uhličitan, tak to znamená, že v té uhličité zůstal jeden vodík, anion zůstává stejný. No a když vlastně z původní H2CO3 jsem udělala jeden vodík, tak celkový náboj hydrogen uhličitanu je minus jednička. Vápník napíšu před to
A ten má koncovku natý, on tedy má vždycky jedině oxidační stav plus 2. No a využiju křížové pravidlo a do kříže dám tedy dvojku sem a jedničku sem. Nemusím ji psát. Správný vzorec hydrogen uhličitanu vápenatého je tedy CaHCO3 dvakrát. Tak. No a ještě tady mám příklad dihydrogen arzeničnanu hlinitého. Tak opět potřebuji vytvořit takzvanou kyselinu arzeničnou. No a tady jenom důležitá poznámka. Ona je dihydrogen, to znamená logicky, musela mít původně více vodíku. My víme, že arzen je ve stejné skupině jako fosfor, proto vlastně ona bude mít velmi podobný vzorec. Čili předpoklad je to, že bude vlastně trihydrogen arzeničná, takže zkusíme. Ale na to byste asi došli i sami. To znamená, napíšu si ty prvky, minus 2 plus 1 a arzen je 5. A ono to skutečně bude vycházet jedině s tou trojkou. Znamená, musí to být víc jak 2, protože jinak byste nevytvořili dihydrogen sůl. Takže proto vlastně tady dám tu trojku. A když je to 3x 1 plus 5 je 8, takže tady dám 4, takže je to H3ASO4. No a teďka, když mám sůl dihydrogen arzeničná, tak vlastně jsem vytvořila H2 a ASO4. Celé tohleto musí mít náboj podle toho, kolik vodíku odešlo z té původní kyseliny. To znamená, odešel 1 a tím pádem to znamená, že musí mít minus 1. No a když je to hlinitý, tak před to dám akorát Al, který má oxidační stav plus 3, protože je itý. A tím pádem do křížového pravidla vidím, že jsem dám trojku. Takže správný vzorec je Al, H2ASO4 třikrát. Jo, takže tohle je dihydrogen arzeničnan hlinitý. Další názvosloví je takzvané názvosloví krystalohydrátů, konkrétně tedy solí, které ve své pevné struktuře v tom krystalu obsahují vodu. No a to se znázorňuje tak, že ten vzoreček vypadá typicky, že máte tady prostě CuSO4, tady někdy je to psané uprostřed, někdy jako tečka, někdy jako krát a zatím je množství vody, která se vyskytuje vždycky na jednu molekulu té soli. No a to názvosloví je jednoduché v tom, že vy vlastně první musíte teda vědět, jak se jmenuje tahle ta část té soli, no a předtím potom ještě řeknete, kolik těch vod se vyskytuje v tom krystalu. Takže první si určíme název té soli, to znamená normálně, jako byste zapomněli, že je tady tahle ta věc. Takže CuSO4, takže zase si tady napíšu, že tady máme ten anion z kyseliny a tady máme tu měď. No a tady měď, co je důležité, je, že vlastně tady jsou jakoby jedničky, jenomže nezapomeňte na to, že měď je typicky v oxidačním stavu plus 2. Takže tady je vlastně plus 2 a tady je minus 2. My totiž už víme, že tohle je takzvaný síran. No a teďka to je z kyseliny sírové, to znamená H2SO4 je naše původní kyselina. Takže je to skutečně ten síran, protože mi tady chybí prostě dva vodíky. No a tahle látka, nebo ta sůl by se bez té vody jmenovala síran. A měď má plus 2, to znamená, bude mít koncovku natý. Takže je to síran, měď natý. Ale tím, že my máme takzvaně vlastně ten krystalohydrát, tak to znamená, že já musím říct, že je tam celkově 5 molekul vody. No to se říká vždycky na začátek toho krystalohydrátu. Takže musím říct, že je tam s latinskou předponou 5 molekul vody, takže se řekne, že je to pentahydrát. Jo, takže vždycky penta, to je ta latinská předpona, hydrát znamená, že je tam krystalová voda. No a teď to jenom musím vyskloňovat tak, aby to bylo hezky česky. Takže je to pentahydrát koho čeho? Síranu mignatého. Takže toto je správný název tohoto, té skalice modré, protože toto je triviální název, po kterým tohleto většinou vidíte. Takže je to skalice modrá. Skutečně, když ji rozpustíte ve vodě, tak ona má modrý roztok. Jo? Takže co je zajímavé, používá se jako dezinfekční činidlo třeba do bazénu. Takže proto jako často, když tam něco sypou, takový modrý krystaly, tak to je právě tahleta látka. No a teďka naopak máme napsaný název a napíšeme si vzorec tohoto krystalohydrátu. Dodekahydrát síranu sodného, takže zase využila jsem toho, že ten síran je velmi častý hydrát. Takže síran je SO4, má náboj minus 2, to už víme odsud. Je to sodný, sodík má plus 1,
Takže vlastně musí být dvakrát. Takže to Na2SO4 a když je to dodekahydrát, tak dodeka znamená 12. Takže celkově se tam vyskytuje 12 vod. Toto je dodekahydrát síranu sodného a to by podle mě měla být tzv. Glauberova sůl z triviálního názvu. Takže krystalohydráty jsou jenom o tom, že první řeknete počet těch vod s latinskou předponou, voda tedy se řekne jako hydrát a potom to vyskloňujete podle názvu té příslušné soli. Tady to byl síran sodný, tady to byl síran mědnatý. Vy se většinou setkáte potom se solemi, jako jsou třeba různé další skalice. To znamená, klidně si vygooglete, ať zjistíte, jak třeba vypadá taková skalice bílá nebo skalice zelená a čím se liší. A zkuste si je taky pojmenovat.